Smutná doba. Pakujte se, do hodiny ať se z města. Ale... Je tu konkurence. Zaplatím vás dva. Kejklířům nepřeje. Buď všichni a nebo nikdo. Nevím, hochu, jestli to bylo správné odejít od cirkusu. Já věřím, že jednou bude jinak. Jdeš mi bocať? Ale nechta je. Tak nám ukažte, co dovedete. Potulným komediantům se zakazuje pořádat představení. Komedianti. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.